Je 15 hodin a začíná třetí předvolební debata k volbám do Evropského parlamentu 2019. Moderuje Jan Pokorný. Dobré odpoledne. Radiožurnál a Český rozhlas Plus vysílají tento týden v tomto čase debaty, v nich se vystřídají představitelé všech politických stran a hnutí kandidujících do voleb do Evropského parlamentu. Předčasem jsme vylosovali pořadí, i dnes se dostavili všichni pozvaní, takže debata může začít. Eurovolby 2019. Debaty lídrů kandidujících stran a hnutí. Ve studiu dvě Českého rozhlasu dnes vítám tyto představitele kandidujících politických stran a hnutí. Klára Samková, Alternativa pro Českou republiku 2017. Dobrý den. Dobrý den. Prosím do mikrofonu, paní Samková, děkuji. Dobrý den. Evžen Tošenovský, Občanská demokratická strana, vítejte. Dobrý den. Josef Valihrach, strana soukromníků České republiky a nezávislí. Dobrý den vám posluchačům. František Matějka, strana nezávislosti České republiky. Děkuji za pozvání. Být jedlička svobodní, liberland a radostné Česko odejdeme bez placení. Dobrý den. Dobrý den, Jiří Pospíšil, starostové s regionálními partnery a TOP 09. Krásný den. Jan Vondrouš, nepomlčkavolimce.cz. Uh, dobrý den, vám mám, tam pol, mám tam říkat tu pol pomlčku? Uh, nemusíte, to je Dobře. víceméně internetová záležitost. Miroslav Sládek, Združení pro republiku, republikánská strana Československa, Miroslava Sládka. Dobrý den. Dobré odpoledne. Začnu vás, pane doktore Sládku. Uh, Jaký je hlavní úkol europoslance? No výborně, já už jsem se bál, že s tou osmičkou budu, přijdu na řadu poslední. Posluchač ale... neví, že jste si vylosoval číslo 8, a tak tím tomu to sdělujeme. Dobře, Otázka vměla, co je hlavním úkolem uh, europoslance? je moje oblíbené číslo. Já bych spíš tedy než tímto začal minutou ticha, abychom všichni společně uctili památku zesnulých svobody a demokracie. Protože tady v České republice to už s těmito dvěmi pojmy nemá vůbec nic společného. Předstě, přestaňme předstírat že děláme nějakou politiku, pane že tady doktore, je nějaká volná soutěž. Pane doktore, já vás nevyzval projevu, ale odpověste na otázku, co je hlavní úkol europoslance. To na to odpovídám, protože zatím, co tam je dosud a co tam nejspíš i bude, tak to bude jenom povalování se pět let u koryta a potom se objevit těsně před volbami na pár minut. Kdo kdy viděl zkusím, europoslance? Kdo kdy s ním mluvil? Nikde Já. nejsou, jenom těsně před Takže volbami. hlavní úkol europoslance je být viděn i během toho volebního období? Můžu to takhle parafrázovat? V žádném případě. Hlavním úkolem europoslance no, by mělo být bojovat za Českou republiku a ne za svoje vlastní zájmy a nebo za zájmy strany, která je tam poslala. Miroslav Sládek, Združení pro republiku, republikánská strana Československa, Miroslava Sládka. Jan Vondrouš, nevolím.cz, co je hlavní úkol europoslance, pane Vondrouši? Tak já myslím, že hlavním tím jeho, hlavní tou jeho prací by mělo bojovat za zájmy nikoli voličů, ale občanů, které zastává. To znamená, pokud je ten obvod v rámci celé České republiky, tak by to měly být primárně zájmy občanů České republiky a teprve následně uh, propagovat a hájit zájmy Evropské unie jako takové. Hmm. Jiří Pospíšil, starostové s regionálními partnery a TOP 09. Stejná otázka? Europoslanec by měl naplňovat program, za který byl zvolen, protože lidé ho volí podle programu a pokud tedy je někdo zvolen, s jasným programem, tak má dělat vše pro to, aby ho během pěti let naplnil. My jsme pro evropské hnutí, jsme koalice stran, které podporují naše aktivní členství uvnitř Evropské unie, máme jasný program a ten budeme naplňovat. No, ale Víte, za pět listy Pardon, vůbec ptám se tady já, děkuji. Vít svobodní, liberlant, radostné Česko, odejdeme bez placení. Tak naším programem je, máme pět takových základních bodů, ale chceme za těch pět let, co tam budeme bojovat za to, aby se nepřijalo euro, což je možné taky na iniciativu, chceme zpátky vrátit migrační kompetence zpátky na národní úroveň, chceme třeba významně zjednodušit nebo zlepšit způsob schvalování zákonů v Evropském parlamentu. protože to je blázinec každých 30 sekund se tam schválí nějaký zákon a teď jsme se tady bavili s panem Tošenovským, není možné se v tom vůbec vyznat. Takže chceme pokusit se o reformu a když se nám to za těch pět let nepodaří, a protože víme, že Evropský parlament je platforma, kde je velmi složité vlastně něco změnit, je to jeden z parlamentů na světě, jeden jediný parlament na světě, kde není možné navrhovat nový zákon ani zákon rušit, když se nám to nepodaří, tak bychom rádi v roce 2024 vystoupili. Jako vaše frakce anebo Česká republika? Jako Česká republika. Já jenom upřesním, že to, jestli přijme Česká republika euro nebo nepřijme, nezáleží na Evropském parlamentu, to je věc národního státu. To není, tomu pravda, ní, není pravda, Česká republika řečen. nemá vyjednanou výjimku podobně jako Dánsko nebo Velká Británie. Naopak o tom, jestli přijme nebo nepřijme euro, může být rozhodnuto bez České republiky. Je to jedno z největších ohrožení národní suverenity. Je to taky 300, 3500 miliard devizových rezerv, které jsou ohroženy. Tím, že nemáme vyjednanou výjimku podobně jako Velká Británie nebo. Měl bych ještě pár doplňujících otázek, ale půjdeme dál. František Matějka, strana nezávislosti České republiky. Co tež doufám, kolem europoslance, připomínám tu hlavní otázku. Tež doufám, že na ty doplňující dotazy dojde, protože to, co jsem tu slyšel, doposud mě vyděsilo. A my máme tři základní důvody, proč kandidujeme do Evropského parlamentu a to souvisí s odpovědí na vaší otázku. Za prvé se chceme domluvit v Evropském parlamentu s podobně smýšlejícími politiky, kteří budou z národních států zvoleni na tom, jak budeme spolupracovat po vystoupení České republiky z Evropské unie, po vystoupení dalších států, případně potom, až se Evropská unie v tom stavu, v jakém je v současné době, rozpadne. Druhý důvod je, že Evropská unie používá v tuto chvíli 100% všech finančních prostředků proto, aby indoktrinovala a používala je pro hlubší a hlubší integraci. Nic jiného nezná. To znamená, je zapotřebí ubrat finanční prostředky a začít je vracet zpátky do České republiky a používat pro naše. Ideové záměry. Takže dohodnout se vystoupit, ubrat peníze? Třetí, a třetí, třetí důležitá věc je, že v Evropské unii už není možná žádná reforma. Každý, kdo o reformě hovoří, a přitom reforma by měla být z jeho pohledu návratem práva VETA nebo více suverenity do České republiky, případně zajištění více občanských svobod, už není fyzicky možná po Lisabonské smlouvě zavedení většinového hlasování třemi procenty hlasů, které Česká republika má. a promiňte, já už na vás vidím, že už byste chtěl mi sebrat slovo, ale to poslední neníte, věc, že bych chtěl, já bych chtěl dát slovo dalšímu, takhle uh, to, to správně. Poslední věc vývoj jednotlivých smluv, které byly primárního práva v Evropské unii, jednoznačně směřuje k tomu, že státy mají méně suverenity a nezávislosti a občané v nich mají méně občanských svobod. A s tím bychom velmi rádi něco udělali. František Matějka, strana nezávislosti České republiky. Slova se ujme Josef Valihrach, strana soukromníků České republiky a nezávislí. Hlavní úkol europoslance, pane Valihrachu. Hlavním úkolem europoslance musí být zůstat věrný svým předvolebním slibům a zároveň tématům, které nastoloval, protože, jak jsme viděli už několikrát v praxi, když jsme se zklamali bohužel slibit například větších stran, které potom mají priority jinde, tak naše, jeden z našich hlavních motivů je živnostníci a sedláci do Evropy. Samozřejmě nejde jenom o živnostníky a sedláky, máme tam i svobodně smýšlející lidi, profesory, vysokoškolské a překvapivé množství například státních úředníků, ale dalším úkolem musí být stál ale to, že uh, Evroposlanec musí pracovat ve výborech a v vlastně těch, které se týkají jeho témat. Například Česká republika 10 let nemá nikoho ve výboru Agri pro rozvoj venkova a pro zemědělství, což v rámci toho, jak velké téma je to v Evropské unii, považuji za ostudu. A tam byste třeba sám sebe v případě úspěchu rád viděl? V rámci toho, že sám pocházím z několika generační zemědělské rodiny a vinařské, je to má zodpovědnost samozřejmě, těch priorit je mnoho, ale pokud se toho nechce ujmout někdo jiný, tak někdo se tam o nás musí starat. Mm -hmm. Evžen Tošenovský, Občanská demokratická strana. Protože Evropský parlament projednává, upravuje, schvaluje legislativu, která se potom stává platnou pro všechny členské státy, tak si myslím, až jsem o tom hluboce přesvědčen, že úlohou českého europoslance je toto projednávat, připomínkovat, upravovat podle svých znalostí, zkušeností, tak, aby to bylo co nejblíže k českým zájmům, aby to odpovídalo tomu, jak si představují lidé v České republice, jak by Evropská unie měla fungovat. To si myslím, že je úloha hlavně evropského poslance. Co jsou to ty české zájmy, třeba teď? České zájmy jsou určitě, budu toho říkat, z oboru, ve kterém jsem se pohyboval, to je energetika, tak aby nedopadala úprava pravidla, která jsou stanovená například aby nedopadala cenová, cenové změny na české občany, protože my máme trochu přece jenom jiný, jiný systém energetický, než je v Německu, než je v Rakousku. Stejně tak je to pro vědu a výzkum, tak aby vědu a výzkum jsme přijímali v, v mírách, kde Česká republika se velmi málo ještě pohybuje a je velmi to důležité pro pro budoucnost České republiky. Evžen Tošenovský, občanská demokratická strana. Klára Samková Alternativa pro Českou republiku. Dobrý den, pane redaktore, já bych si dovolila vrátit se k vaší původní otázce, ze které tady vám řada mých kolegů poněkud utekla, totiž co je úloha europoslance. Říkám to si s tím smutkem v hlase, ale musím říct, že souhlasím s panem Sládkem a pospíšilem. Pan Sládek řekl, že úlohou europoslance je hájit zájmy České republiky, a s tím já vrcholně souhlasím. Pan Pospíšil řekl, že úlohou europoslance je naplňovat volební program. A to přesto, že volební program Alternativy pro Českou republiku je přesně opačný než starostu a top 09, tak s tím naprosto souhlasím. Pokud bych měla říct takovou úplně základní vizi, tak já se domnívám, že úlohou mou jako europoslankyně, kterou bych já tam naplňovala, by bylo zastavit činnost Evropské unie. Protože legislativní tsunami, která se tady na nás válí, to je něco zcela nepředstavitelného a sdílím zde také již vyslovený názor, že Evropskou unii nelze reformovat. Uh, ani s Gorbačovem bych, by se nám to nepovedlo. Dobře, já navážu na to, co jste říkala, paní Samková. Má tedy Česká republika pro tu nejbližší budoucnost, kromě členství v Evropské unii, jinou stejně hodnotnou možnost? Pokud ano, tak jakou? Uh, vaše otázka je velmi pěkně zavádějící. Česká republika Ale dá se má, na ně odpovědět. Uh, Česká republika má vždycky budoucnost, tak jako už ji tady v různých státních útvarech má zhruba tisíc let. Takže prosím, nesměřujte své dotazy ve směru, že pakliže Evropská unie nebude, takže Česká republika zahyne. Jsou tady Pani další... Sanková, pro proboha, to jsem vůbec neřekl. Ale tam ptal ptal jsem se, vaše... jestli má tam... Česká republika tam přesně Nejbliž, vaše pro nejbližší otázka, budoucnost, otázka kromě měří. členství v Evropské unii, jinou stejně hodnotnou možnost? Uh, Za prvé je otázka hodnoty. Vy si myslíte, že, čes, že uh, členství v Evropské unii je ta hodnota, kterou bychom měli zachovávat? S tím si tedy dovoluji hrubě nesouhlasit. Takže. Uh, Takovou tu hodnotu doufám, že nemá. A takovou tu alternativu doufám, že nemá. Vidíte, má nevaz... jiné alternativy, podle mého názoru, lepší. Je možné na to odpovědět. Přejdu na druhou stranu stolu k Miroslavu Sládkovi. Stejná otázka, pane doktore. Má Česká republika pro nejbližší budoucnost jinou stejně hodnotnou možnost? Já musím nejprve reagovat na slova jednoho tady řečníka, který prohlásil, že ho děsí to, co tady slyšel. Děsit Tím byste řečení, byl se, František Matějkas, nezávislosti České republiky. Děsit byste se měl spíš toho, jak lidé rezignovali na samostatné myšlení, vlastní odpovědnost, na využívání vlastních zkušeností, jak snadno se nechají zmanipulovat. když to je vidět i na volbách do Evropského parlamentu, Zatímco český parlament nebo pražský parlament je dobrý jenom od toho, aby to odmával za 200 tisíc měsíčně, aby odmávali zcela automaticky, bez jakékoliv práce. Pane Státku, všechno mám se rozhoduje tu v Evropském, všechno se rozhoduje v Evropském parlamentu. Má Takže Česká republika mne, pro nejbližší dobu, já už to umím na Děsí mne ta, od, ta děsí mě ta odevzdanost veřejnosti, která prostě rezignovala, úplně rezignovala. Co pak tady jsme zachváceni nějakou virovou epidemii, která sráží IQ našeho národa, že se nedokážeme poučit z nesplněných slibů, z toho všeho. Já to jsem je rád, že jste pořád ve formě, ale já je, jsem se ptal, to je, na to, jestli má dneska republika to je jinou možnost, než být v Evropě. Samozřejmě, Unii. Má? samozřejmě Jakou? můžeme vystoupit, můžeme spolupracovat třeba i se Slovenskem, byť nedej bože, aby nám se neposlali dalšího Bureše, protože jeden už na devastaci České republiky bohatě stačí a jeho klika. Ale Takže můžeme vaše vystoupit, můžeme, můžeme vystoupit spolupracovat a spolupracovat s, Poláky, s okolními Slováky, státy. Rozumím, děkuji, maďary, za odpověď. děkuji za odpověď. Evžen Tošenovský, občanská demokratická strana. Mám opakovat tu otázku? Jestli, protože to už překryli jiné... Má jiné Česká opravdu. republika pro nejbližší budoucnost, kromě členství v Evropské unii, stejně hodnotnou možnost? Z mého pohledu nemá, protože ten současný svět a pro mě Evropská unie... Hlavně a měla by k tomu směřovat, je společenství velmi dobře spolupracujících členských států, které se zhodují. Jinou možnost já moc nevidím. Přiznám se v tom světě, kde začínají zase hrát velkou roli velké formace, velcí hráči typu Amerika, Rusko, já si nedovedu představit, že bychom zůstali v nějaké pozici mimo ležící. Mm -hmm. To, že Evropská unie není organizačně něco úplně úžasného, je to velmi složitý, složitý kolos, to je pravdou, ale jinou alternativu já nevidím. Evžen Tošenovský, občanská demokratická strana, Jan Vondrouš, nevolím Já myslím, že se můžeme podívat na reálný stav Velké Británie a pak si možná malinko můžeme odpovědět. Nicméně já chápu ty lidi, kteří chtějí vystoupit z Evropské unie, kteří si myslí, že můžeme žít nějakým způsobem jako Švýcarsko. Nicméně já uvedu jiný příklad. V roce 2006 nastoupila to Polankova vláda, skončila v roce 2009, víme jak, a přišla s, s krásným vládním programem, kde jeden ten z těch bodů byl vlastně výstavba vysokorychlostních tratí. Máme rok 2019. A sami bez přispění jakéhokoliv v záležitosti z hlediska Evropské unie jsme ani nekopli do země. To znamená, že my se nemůžeme vyrovnat Švýcarům, protože nemáme ani tu pracovitost, ani ten smysl pro demokracii a tak dále. I vás bych rád a... poprosil o jasnou odpověď na otázku. A... Samozřejmě, že nemá, to jsem řekl na začátku. A ještě uvedu jeden příklad já jsem dneska ráno nastoupil do vlaku. Když jsem šel do vlaku, tak jsem šel kolem kruhového objezdu, který byl financován z Evropské unie. Jel jsem vlakem moderním, který byl spolufinancován Evropské unie. Chodím do školy, kde studenti... Do té unie jsme nejprve museli ty peníze poslat. Tak co tady... Říká Stejně tak, jako posíláme, tak dostáváme a z hlediska financí, které například z programu FARD jsme dostávali ještě před vstupem, jsou ty finanční toky směrem k nám stále ještě zaplať pamu za ty dary dobré. Jan Mondrouš, CZ. Jozef Alihrach, strana soukromníků České republiky a nezávislí. My si musíme uvědomit, že vlastně v krajných možnostech samozřejmě tady některé alternativy jsou, ale i to vystoupení z Evropské unie, pokud bychom se bavili o to neznamená, že bychom byli mimo Evropskou unii. To znamená, že například nyní vidíme na Brexitu, kdy já naprosto chápu ty motivace pro vystoupení z Evropské unie a mrzí mě, že občané Velké Británie momentálně, kteří hlasovali pro Leaf, neví, co se s nimi stane. Ale třeba například snížení všech byrokratických záležitostí v Evropské unii, které jsou tak často zmiňovány ve Velké Vidí, vidíme, že to někdy může být snad až skoro naopak. Další věci, co se je potřeba uvědomit ve Švýcarsku, budeme 19. května mít referendum o přijetí či zamítnutí zbraňové směrnice. Švýcarsko není členem Evropské unie, ale zároveň má na sebe takový tlak, že pokud například zamítne, tak mluví se o tom, že by bylo možné například vypovězení Schengenské umluvy či nebo dublinského nařízení. To znamená, my se musíme prvně snažit poučit Brexitu z Brexitu, Kdy vidíme, že se jim v podstatě nepovedlo odejít, i když by původně chtěli, a využít tuhle tu možnost jako poslední k reformaci. A pokud tady slyším úsměšky, chápu to, nicméně pokud se dostane někdo z vašich zástupců do Evropského parlamentu, chexit by byla vnitropolitická záležitost. To znamená, když budete tam, předpokládám, že všichni chexitoví zástupci Europarlamentu by jim například zvedli ruku pro reformy typu zmenšení demokratického deficitu a podobně. A když byste tam byli, tak, tak, tak byste pro to takové věci třeba nehlasovali. Dobře, tak slovo má František Matějka, stran nezávislosti České děkuju, republiky. Děkuji vám. Uh, Vy tu víte? jenom možnost vidíte? No, nebo že samozřejmě, samozřejmě. Jaká ano, je ta možnost? Já si tady připadám opravdu, jak kdyby jsme byli na besídce před rokem 89 a někdo nám říkal, přišel do třídy a říkal, děti, dneska si budeme povídat o tom, kdo je náš největší přítel a proč je to zrovna Evropská unie. Uh, víte? Ode mě to nezaznělo. Uh, víte, ode mě taky řekl ne. jsem, že si tady tak připadám, pánové. Víte, alternativa samozřejmě existuje. Ta představa, že Evropská unie je něco, co je nesmrtelné a co prostě tady bude na věky, je naprosto stejně lichá, jako v případě bývalého východního bloku, ke kterému mimo jiné tedy směřuje. Ta alternativa je prostě svobodná, nezávislá Česká republika. Pane Pokorný, jestli vyznáváte, tedy minimálně my a naše strana vyznáváme tři základní hodnoty. Ta základní hodnota první je, že o českých věcech, o národních věcech mají rozhodovat voliči a jejich volení zástupci uvnitř z toho státu. To v Evropské unii není. Dneska jsme v situaci, kdy více než 80%, a pojďme vést polemiku, já vyvedu z omilu řadu pánů tady ve studiu, že to není, nebo je méně. Je to i dáma? Dáma, promine. promine. Děkuji pěkně. To se nesmí říkat, není, to není politicky korektní. Není sebe menší šance na to, aby jsme se Pardon, ne, pane Sládku, promiňte. pane Nenujte mě, sládku. nechme domluvit mě k tomu, ať vstanu a vezmu mám mikrovon ručně. Děkuju. Ale klidně vstaňte, člověče, tak jestli chcete tady vyhrožovat, klidně vyhrožujte. Od toho toho je vy tady, tady práce tady, pana moderátora tady českého rozhlasu. Vy tady blábolíte. A ta tady máš věc, hra k tuplem. Ta druhá věc je, že lidé by si měli o svých životech rozhodovat co nejblíže místu, kde žijou. To v Evropské unii Takže ta alternativa je národní stát, a kde si lidé rozhodují o hrozně důležitá lidé, politici zvolení do Českého národního parlamentu, který se dneska stal už pouhou implementační agenturou Evropské unie na území našeho státu, Politici by měli být ve 100% odpovědní lidem v České republice. A to v tuto chvíli prostě není, protože v poměru přijímané legislativy, ať už prostřednictvím Národního parlamentu, kde se to pomalu jede bez e, rozpravy, a nebo prostřednictvím přímých nařízení a jejich implementace, která je třikrát násobně vyšší v počtu každý rok, než je to, co najdete někde ve sbírce listin, Můžeme si klidně uvést příklad z roku Dobře, 2018. Teď jenom kvůli proporcím, Svobodná dejte Česká prosím republika, svoji k závěru. Děkuju. Svobodná Česká republika, nezávislá mimo Evropskou unii a obchodující s celým světem bez toho, aniž by nám do toho mluvili lidé jako je Juncker, Tusk, Mogherini a podobně. Při zachování svobodného pohybu osob No bez zboží, čtyři kapitálu. základní svobody nemají nic společného s Evropskou unii. Je to stejné, jako když se někomu podařilo dát rovnítko mezi Evropu a Evropskou unii. To byla unii. jenom doplňující je čirá manipulace. Děkuju, ano, rozhodně. Jiří pospíšil starostové s regionálními partnery a TOP 09. Já to vstupuji koalici, která je jednoznačně pro Evropská. Pro unijní, pane Pospíšile, pro unijní. Nech to, mě, nech to mě mluví, tak dneska Evropská unie zasahuje pane Matějko, do Matinko, Pane Matinko, halo. Jste chtěli, aby vám dneska kvědči, buďme trošku vůči sobě korektní. Omlouvám se, jo, děku, tím, děkuji, díky. za pochopení. Já taky neskáčím nikomu do řeči. My jsme pro Evropská koalice, podporujeme členství v Evropské unii. Já jsem přesvědčený, že v tuto chvíli není na alternativa pro nás. A dovolte několik faktů. Za prvé, Peníze, které sem přicházejí z Evropské unie a za které dochází k rozvoji měst a obcí, za které budeme kanalizace, za které bychom měli budovat, kdyby ta vláda to více využívala dálnice, tak ty peníze výrazně převyšují to co z České republiky odchází do Bruselu. Tak je třeba to vysvětlit. Pan Sádek který nemluví pravdu. Ten přebytek je kolem 750 miliard v prospěch České republiky. Ekonomická výhodnost. Už o ní bylo hovořeno. Vy nemluvíte o no, ekonomické no, Tak to když jsou, tady mě obvinuje ze lží, tak takový, pravdu. Tak ten, kdo podporuje opilce Junkra, tak pane Sládku, on lže. Haló, haló. 750 miliard je jasný přebytek v prospěch České republiky. Peníze, tak nám přitekly. Za druhé, ekonomická výhodnost, bylo u ní hovořeno, pro Českou republiku, která je středně veliká země, je mimořádně výhodné, že české výrobky mohou být prodávány kdekoliv v Evropské unii. By schodují, experti tak. se shodují na tom, že 1 až 2 hospodářského růstu je dáno mimo tím, že 83 našeho exportu, a to desátku, nemůžete spochybnit, míří do zemí Evropské unie. A takhle bychom mohli jmenovat další okolnosti. ekonomicky. Normálně to není. Normálně to není. to je, to díky normálně, jako to bylo předtím. Ne, je k tomu, že kdo ty dotace Unie tady sežere. Je to většina těch dotací. Většina těch to bylo vystoupení. Já se jenom snažím překřičet pana Sládka. Ne, Burešovi. Ne, Burešovi. Pane Sládku, domluví Jiří Pospíšil. Máme ještě víta jedličku, který se nevyjádřil ale dovolte mi je to Pro nás je důležitá ta politická výhodnost chceme patřit do rodiny demokratických svobodných států. A pro nás, promiňte, kolega se tomu směje, vidí to jinak, má to právo, pro nás je členství v EU a také v NATO důvodem, protože můžeme být relativně klidní, že tato země je bezpečná a že zde nehrozí, že by demokracie a svoboda byla ohrožena. To jsou pro nás ty politické zároky, které vnímáme. Pro nás partnerem jsou demokratické a svobodné země, nikoli Rusko, Čína a země, kde buď vládnou komunisti, anebo poloautoritativní, nebo Komunisté nezvládnou autoritativní, a jste kruci autorit... pane, pane kolego, já tady hovořím o demokracii a svobodě, která v této zemi je. Mě jako předsedu TOP nemůžete si napadat Tož bych že by na Bureše, naopak ho kritizujeme, ale to, že můžeme kritizovat. Vy ho kritizujete asi jako když se tady, vykaz, pane, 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 jirým, my jako že ukončím, slovní duel mezi Jiřím Pospíšilem a Pane Pospíšele, voliči. pane Pospíšele, pane Pospíšele, chápu, volby se blíží, vlna emocí stoupá, já vím, já taky jenom reaguju a snažím se to umoderovat pokud je to ještě umoderovatelné. Vít Jedlička, Svobodní, Liberland Radostné Česko, odejdeme bez placení. My celý ten plán na to, jak bychom, co bychom dělali pro to, aby jsme vystoupili z EU a vlastně našli si tu alternativu, máme popsaný na odejdemebezplacení.cz, a můžete se tam dozvědět přesně, v jakých fázích bychom to dělali. Pro nás je ta alternativa Evropské společenství volného obchodu, kde v dnešní době už je třeba Švýcarsko, Liechtensteinsko, Norsko, Island a nejspíš tam bude i Velká Británie velmi brzo. Je to přesně to, co podle mě Češi od evropské integrace chtějí. Chtějí ten svobodný pohyb, chtějí ten svobodný pohyb kapitálu i zboží přes hranice, nechtějí tu byrokracii v Bruselu. A jenom, když vás, pane Pospíšele, slyším, dovolte mi reagovat, že chcete být v rámci té rodiny těch demokratických států. Víte, že Evropská unie by sama sebe nemohla za člena. Ona je zásadně nedemokratická. To je jediný parlament například na světě, který nemůže navrhovat zákony. My všichni, kdo, kdo by jsme tam byli zvoleni. A, a, a samozřejmě Evropská Dovolíte, komise jako doplňovací otázku Určitě. k tomu modelu Evropského hospodářského společenství, který jste tady nastínil, kde jste jmenoval státy jako Norsko a Švýcarsko. Není to tak, že Norsko má ropu? Je, Švýcarsko má. Banky. Je lichý. Víte, víte, co máme my? My máme jedny z nejvyšších devizových rezerv v České republice. Nikdo, v rámci Evropy. Nikdo se o tom nebaví. Je to 350 tisíc korun na jednoho občana. Je to ohromná Pardon, my máme litium. Ohromná, ohromná, deviza skutečně České republiky. Dalo by se s těma penězma udělat spousta, zlato. spousta různých věcí. Pro příklad se dá koupit skoro čtvrtina Google, za to ale dalo by se z toho taky zásadním způsobem udělat z republiky například daňový ráj a přilákat zahraniční investory. Je to, a mimochodem ještě dovolte mi jednu věc, ještě k těm nákladům, jak jste říkal o těch 700 miliardách. Proč do toho, se nikdo, pan na proč do toho nikdo nezapočítává ty nepřímé náklady? Já vám dám příklad jenom za minulý rok, teda dostali jsme 45 miliard. Nějakých 45 miliard jsme museli zaplatit jenom za podporu solárních panelů. Takže tam, tam je vyrovnáno, co se týče nákladu a příjmů. Ale nikdo nepočítá dalších 200 miliard byrokratických nákladů spojených s členstvím České republiky v EU. Je to ohromný náklad být členem Evropské unie a, a je to až bizarní, ale překračuje to, na, překračuje to výnosy, které jsou spojené s tím svobodným obchodem. My jsme sice odbourali hranice, ale přibylo nám 300 tisíc stran šílené bruselské byrokracie a pane pospíšile, neříkejte, že mluvíte pravdu. Vy ani netušíte, o čem se tam často hlasuje. 15 českých europoslanců pa, čes, 15 českých europoslanců netušilo například, o čem hlasují. V, v, v té regulaci o autorských právech. Prostě netuž tam se hlasuje každých 30 sekund, se něčem hlasuje někdy, tam je i 400 pozměňovacích návrhů. Nedá se v tom vyznat. Před chvilkou jsme se o tom bavili takže s panem V případě, že uspějete, tak můžete v Europas. Já tady se ohrazuji proti, proti výroku pana kolegy na mou adresu, ať prokáže, že já nevím, o čem hlasuji. Já se každému tisku věnuji, mám na to tým expertů, takže prosím, mluvme konkrétně. Mé stanovisko, jak se hlasovalo o této směrnici, bylo jasně řečeno. Nemusíte se mnou souhlasit, ale prosím, neříkejte, že já nevím, o čem hlasuji. A mluví to 30 sekundách, hlasuje se pouze v určité hmm. dny, v určité hodiny, Takhle to vytváříte dojem, že se 24 hodin denně hlasuje a každých 30 sekund jeden právní předpis a nepřijímají se zákony, pane kolego, ale směrnice a nařízení. Takže prosím, to tak, sám, jedno, jak bude Posloucháte Radiožurnál a Český rozhlas Plus. Eurovolby 2019. Debaty lídrů kandidujících stran a hnutí. Polovinu naší debaty máme za sebou, tady ve studiu S2 Českého rozhlasu. My v každé té debatě máme jednoho kolegu, veřejně známou osobnost, která buď žije v zahraničí, nebo je zahraničního původu a která pokládá vám, hostům Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus, otázku. My jsme požádali Hansa Jörga Schmidta, což je zpravodaj německého týdeníku Die Welt a zná Českou republiku velmi dobře, aby se vás na něco zeptal. Poslechněme si jeho krátký dotaz. Hlavní téma v Česku je pod názoru dvojí kvalita potravy. Ale de facto se sama odstíhá například Česká a Německá která úplně různé světy. Jsme stále východ a západ. Není to ale vlastní dynou českých zakázníků, kteří nakupují to, co dynu chtějí od nás. Tak to byl Hans Jörg Schmidt, omlouvám se za technickou kvalitu telefonátu, já to řeknu ještě jednou do mikrofonu. Hlavní téma eurovoleb v Česku podle Hanze Jörga Schmidta je dvojí kvalita potravin, ale de facto jsou samoobsluhy, například česká a německá, dva různé světy. Jsme stále východ a západ, není to ale, ptá se Hans Jörg Schmidt, vlastní vinou českých zákazníků, kteří nakupují to, co nyní chtějí od nás? Ptá se Hans Jörg Schmidt. František Matějka, strana nezávislosti České republiky. Je úžasné, když Němec ví, co je v Čechách hlavní tématem voleb do eurovoleb. To už On tady je, bydlí. To, no to nevadí, to opravdu nevadí. Dvojí kvalita Co je na tom špatného? No, že to je marginální téma, že to nemá s evropskými volbami vůbec nic společného, že to je mlha. Je to stejná mlha, jako když přišli s úžasnou iniciativou sladění zimního nebo letního času. Věci, které mají od těch důležitých témat odvést pozornost a daří se to skvěle. To je ten důvod, protože dvojí kvalita potravin v České republice se zaprvé týká méně než 1% objemu celkově zobchodovaného ano, říkal zboží. Za druhé, Petr Havel za druhé, ten, kdo Zosu rozhoduje plus, o kvalitě potravin, není politik Evropská komise, Evropský parlament, je konečný spotřebitel a jeho peněženka. A to, co mě a naší stranu trápí ze všeho nejvíc, pokud je o dvojitou kvalitu potravin, je, a to nikdo neříká, že v téhle zemi je brutální zdanění práce lidí v téhle zemi každý měsíc odevzdají na spotřebních daních, na DPH z toho, co jim zbyde po odvedení daně příjmu, z příjmu, po odvedení zdravotního pojištění, sociálního zabezpečení. V některých případech stát sebere téměř tři čtvrtiny v tom průměru, jsou to dvě třetiny peněz lidem v téhle zemi. Pak mi řekněte, kde ty lidé mají vzít peníze na to, aby si koupili potraviny, které za to stojí. Další věc je, že... Pardon, vy odpověděl, pane Matějko, že dvojí kvalita potravin rozhoduje není, zákazník, těchto voleb do Evropského parlamentu, ne, určitě ne, je to že máha. Je, to, je to, obyčejná mlha. Jan Mondrouš, nevolím CZ. řekl byste to taky tak? Rozhodně ne, právě že naopak. Já si myslím, i naše hnutí se nějakým způsobem myslí, že je to jedno z témat. A to, co teď on řekl pan Matějka, tak já si myslím, že to je tak trochu plivnutí do očí jednak důchodcům a jednak těm lidem, kteří nějakým způsobem zkrátka ten junior od toho Andreje Babiše kupují. Uh, měla by se zavíst nějak, u nějakých základních potravin uh, nějaká jednotná úprava tak, aby zkrátka máslo bylo všude máslo, aby se nestávalo to, že prostě k nám je dováženo máslo, který má desetiprocentní obsah smetany a tak dál. Protože to jsme tady by měli už v roce 1939, kdy nám přišel Wehrmacht tak kdy se zakázalo máslo a kdy přišel margarín. Uh, to si myslím, že už uh, nekulhá tohle srovnání trochu, uh, pane Bondrouši, při vší úctě. Já jsem ho možná malinko zveličil, ale. Uh, ale vy jste ho jenom použil? Já jako jsem toho. ho. Použil jsem ho oprávněně, protože zkrátka je to téma a myslím si, že to je nosné téma. Takže proto jsem ho použil. Jan Mondro říká, a že si, dvojí kvalita že potravin je nosné téma. Takže se budeme snažit o, o toto prosadit právě na úkor těm důchodcům a těm lidem, kteří zkrátka jsou na takových dávkách, že se nemohou dovolit ty kvalitní potraviny. Děkuji za odpověď. Klára Samková, Alternativa pro Českou republiku 2017. Navážu na oba dva pány. Souhlasím s panem Matějkou a to tak, že zcela, Že se jedná o marginální téma. Doplněla bych to v jednom směru. Je to je, dvojí kvalita potravin, je jedním z projevů dvojí kvality Evropské unie, ke které tady jsme se dopracovali v rámci toho takzvaného vyrovnávání a té. A Té, je, úžasné ekonomické výhodnosti, o které tady mluvil, tuším, a pan Pospíšil. Co se týče té ekonomické výhodnosti, tak nemohu si nepřipomenout báječnou povídku výlet, škol školní výlet do Zoho uh, od Šimka a Grossmana, Grosmana. přesně nechci slevu zadarmo. Myslím si, že to je heslo Evropské unie a našeho členství v Evropské unii, uh, zejména co se dotací a podobných záležitostí týká. Ještě ke dvojí kvalitě potravin. Mnozí tady říkají, že má být jednotná kvalita potravin, ale v tom případě nezapomeňme, že také bude jednotná cena. To znamená, že tady nastanou německé ceny, a to Přesný. i bez ohledu na to, že my máme na potravinách DPH 15 a Němci 7, takže už jenom Není z tohoto se, paní Samkla, ty ceny přece nejdou nařídit. Určitě, ne, že. Já to jistě, že bude tady stejná kvalita potravin a tím pádem to také prodejci budou prodávat za stejné ceny. A ano, je naprostá jestli... je, je, je chiméra tvrdit, že se tomu mohou nějakým způsobem spotřebitelé bránit. Na to prostě nikdo nemá v nějakém bojkotu potravinových řetězců, to je prostě nesmysl, protože to jídlo potřebují prostě všichni. Ono se dá ze statistik vyčíst, že v Německu jsou některé srovnatelné potraviny levnější než v České republice. Já. Aniž bychom spochybňovali jejich kvalitu. Takže kdybych to vzal trochu demagogicky, tak při zvýšení kvality potravin bychom mohli kopírovat tu cenu v Německu a tudíž by byl levnější. Prosím. Nemohli, protože tady máme prostě dvojnásobné DPH na potraviny. Prosím, neztrácej... Já to říkám trochu demagogicky. Miroslav neztra... sládek, Združení neztráci, pro republiku. Nestrácejme čas tímto tématem, na kterém tancuje Bureš, který. Pod heslem kozel zahradníkem, když doma v rukou potravinový průmysl. Budeš, kdo tráví veřejnost? Budeš. Kdo devastuje pole? Pane Slávku, Budeš. pojďme no říkat lidem se tak, jak se jmenují. Vy mluvíte Takže... o premiérovi Andrej Babišově a o jeho firmách, které no jí, má ve Svěřenském ne, fondu. Takový je stav věcí. Ne, nechcete, po mně, abych tady využíval o... nespisovné nebo dokonce vulgární já, výrazy. Já vím, že člověk Což, s vaším vzdělání by, by to nikdy neudělal. Komunista STB komunista, přeci v normální zemi nemůže být předsedou vlády. se bavit o lidech, kteří tady jsou. No budeš, to je také jeho jméno, když mu bylo dobré jako STB, Prosím, vraťte se pane, mu pane sládku, dobré. do pane Sládku. Takhle, takhle, tu debatu ale nikam neposuneme. Já musím pochválit, já musím, omit, promiňte, já musím pochválit Český rozhlas, který skutečně určitý prostor poskytuje. Na rozdíl od České televize, která dokonce šla pane tak sládku, daleko. Pane není tady nikdo z České Pozor, televize. Ale Věnujte slyšet, se panu Vondroušovi, ano, Pospíšilovi, to Jedličkovi, to Matějkovi, Protože Česká televize vynalezla terminus technicus odstupňovaná rovnost. Tak já myslím, Kde to ale, že... jsme? Kde já to vůbec myslím, To nevynalezla to Česká to televize. My to, to používáme je. taky. Tak už nás Pane Sládku, vy jste se na ty volby do Evropského to parlamentu to měl úplně témat. vykašlat s tímhle přístupem. Člověče, vy jste tady už před chvílí vyhrožoval. To není. Pro, Tentokrát je duel, Miroslav Sládek, František Matějka. Je tady demokracie? Není. A moderátor se pokusí to téma teď posunout k Evženu Tošenovskému z občanské demokratické strany. Je podle vás, pane Tošenovský, takzvaná dvojí kvalita potravin tématem těchto voleb nebo nikoli? Jestli se mně podaří překrýt, pana kolegu, já také si nemyslím, že to je to vlajk, ta vlajková loď hmm. současný voleb. Já se to pokusím možná posunout někam, kde to není o kvalitě jako takové, to je přece o tom, jestli stejná, stejné značení je v Praze a, a, v, a, a v Berlíně pro stejnou potravinu. To, co je na tom to hlavní, ten problém spočívá v tom, aby byly dodržovány pravidla napříč, tedy když jsme v Evropské unii, aby byly dodržovány pravidla a nebyly lidé mateni tím, že pod stejným označením může dostat dvě různé kvality, jestli to je tam nahoru, tady dolů, není podstatné. Podstatné je, aby lidé nebyli tímto mateni. V tom je to velmi důležité, protože aby platil stejný metr, na východě, na západě Evropské unii, proto ta debata byla tak jaksi vyhrocená. Já mám obavu někdy, že to u nás se posouvá trošku jiným směrem a já třeba v tomto nevidím až tak úlohu úřadu, já tady vidím velký prostor pro novináře, pro média, jestli některý z těch podniků, ať se jmenuje jakkoliv, má velký název, dělá tuto nefér hru, tak ať je označen, ty lidé se to doví, to nemůže dělat žádný poslanec, protože ne, nejsme schopni prověřovat. To si myslím, že v konkurenčním boji velmi dobrý mm. argument a v Čechách se nebude zkrátka kupovat to, co, co je nějakým podvodným způsobem označováno. V tom je pro mne ten základ, aby se dodržovala pravidla napříč celou Evropskou unii, ať je to v Čechách nebo v Německu. Slovo měl Evžen Tošenovský z občanské demokratické strany. Josef Alihrach, strana soukromníků České republiky a nezávislý. Je to téma nebo není? Já jenom v krátkosti. Téma to samozřejmě, ale shodneme se na tom, že bohužel momentálně se to velmi, velmi, velmi nadhodnocuje, co se týče toho, že si to vzali určitá hnutí, které se tím předtím neozvávaly. Dá se říct, že musíme, musíme být rádi, že se možná tady tohleto jako ochrana spotřebitele řeší, ale je to hlavně o svobodně se informovaně rozhodnout. Tady jde o geoblocking, o směrnici označení potravin. To znamená, že za plať já to vidím u nás, čeští lidé začínají zkoumat adresné potraviny přímo od zdrojů. A Jistě, dvojí kvalita potravin je problém, důležité je o tom, aby nešlo o podvodné značení, aby jsme o tom věděli. Ceny samozřejmě jsou taky problém, ale jde o to, aby jsme věděli, o co se jedná. A není to jenom o potravinách, jsou to prací, prášky a všechno ostatní. A to je jenom tak v krátkosti, aby jsme se nezastavili zase jenom na tomhle tématu. No já chci zrovna říct, že na to, Prati že jsme všech se tady... Matejka, strana nezávislosti České republiky, který to... už mluvil o tom, že dvojí kvalita potravin není téma. No, právě já to... překvapuje, kolik času pánové věnují tomuhle tématu, když jsme se shodli na tom, že to Dáma ten není, a pánové, místo toho, abychom se věnovali věcem, jako je euro, migrace, demokratický deficit a spoustu dalších se cítím důležitějších být věcí. Říká <laughs> Klára Samková, je, Jiří pospíšel, starostové z regionálního partnery to, 0, to téma je, že se neschodli, že to téma není, to možná říkáte tady vy a respektuji váš názor. Ale Já posím, rozumím, proč je to téma pro vás, ne, pane Pospíšil, protože ty důležitý nechcete. Nechte, mě domluvit, děkuji pěkně. Jsem rád, že takhle mě interpretujete, beru vás jako mluvčího, ale nechte na mě, abych řekl náš pole na věc. Prostop a pro TOP a PROSTAL je to důležité téma protože se jedná v zásadě o matení spotřebitele. To je třeba říci. Už to bylo naznačeno. Zkrátka výrobek, který má stejný design, stejný název, má různý obsah a různou kvalitu, někdy lepší, někdy horší v různých státech. A to je špatně. To znamená, Evropská unie, která má na starosti spotřebitelské právo, toto musí řešit. Mě jenom strašně mrzí, že v České republice se toho nyní ujal pan premiér Babiš a přitom jeho eurokomisařka paní Jourová připravila podivný kompromis, který bohužel jenom část to Tohoto problému, část tohoto problému postihuje. Parlament připravil úplný zákaz, dvojí kvality potravin. No, Dobře, ale parlamentem to, už, to, parlamentem to neprošlo. To je demokracie. Prošla tahle varianta. Prošla varianta, kterou připravila paní komisařka Jourová z ano, která jenom zakazuje část tohoto problému, pokud ty rozdíly jsou takzvaně podstatné. Mě to mrzí, já jsem to tam kritizoval a doufám, že se ukáže v praxi, že i revize té směrnice se přijme přísnější úprava. Ta, ta směrnice má, promiňte, abych vás ta směrnice má takzvanou revizní klauzuli. Ano. To znamená, věc. že... Po nějakém čase se vyhodnotí, protože kdyby se tahle směrnice nepřijala, tak by se celý ten legislativní proces přece musel začít znovu. Ano, není to tak, že pro paní Jourovou taky bylo lepší, alespoň něco. Já to chápu, taky ta debata, když si podíváte na plenu, byla taková, jestli kompromis paní Jourové, anebo poslanecký tvrdší návrh, který jsme podporovali my čeští poslanci. Neprošel té demokracie, prošel návrh paní Jourové, který je bohužel měkčí a podle mě se v praxi ukáže, že není dostatečný. A dovolte mi jednu věc jako potravin, co to nemůže Evropská unie. To je problém východní a západní části evropského kontinentu. A za to, že u nás je horší ekonomická úroveň, za to, že ty nové státy jsou ekonomické tom hůře, co to nemůže Evropská unie, Za to může 40 komunismu. A to, proč na to země nedostává. Naopak, promiňte mi, naopak Evropská unie jo, právě tou kohezní politikou, to, že sem posílá peníze na rozvoj dopravní sítě, opravy měst, vodovody, kanalizace, tak to je snaha Evropské unie. Ty rozdíly vyrovnat, to tak je, pane Sládku. Po no no je. tak. Tak. Jednu věc, dovolte jednu věc. Dvojí kvalita potravin, už dlouho, dvojí kvalita potravin je téma. Ne, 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 omlouvám se. Vít jedlička, svobodní, liberlant a radostné Česko, odejdeme bez placení. Já si taky myslím, že daleko větší téma, než dvojí kvalita Evropské potravin, je to, jakým způsobem nám Evropská unie zdecimovala naše zemědělství, jakým způsobem se tady všude pěstuje řepka, proč jsme zavřeli drtivou většinu cukrovarů hned pro vstupu, jak je možné, že s námi. Trochu teď nerozumím. Evropská došli. unie nutí české zemědělce pěstovat řepku? Samozřejmě, protože máme, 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 povinnou, máme povinnost přimíchávat biopaliva. Podle toho, co tady i mimochodem, tady pan pospíšil, schválil, na no, ono ještě zákon český to Samozřejmě, ale, ale, ale ta věc přišla z Bruselu. A mimochodem, vy jste minulý rok hlasoval pro, pro navýšení podílu obnovitelných zdrojů. Sám, sám tuhle politiku v Bruselu. Sám tohle politiku v Bruselu, která je devastující pro české, českou ekonomiku a české občany, podporujete. Možná, že ne řepku, možná, že to byl jiný obnovitelný zdroj. že ta řepka se pěstuje i pro potravinářské účely. To no, není jenom přízvukání. Určitě, ale na druhou stranu nemůžeme se, vůbec, jakoby, nemůžeme se vůbec hádat o tom, že evropská zemědělská politika je decimující pro české zemědělce pokavať to zrovna není agrofer, hmm. který vydělává peníze na tom, že něco nepěstuje, nebo, nebo, si prostě ty dotace teďka nastaví tak, jak zrovna potřebuje. Je to, je to, bizarní, ale v mnoha ohledech může být tahle politika ještě víc regulovaná, než byla za Sovětského svazu. A o tom bychom se zde měli podle mě bavit, proč Česká republika například není tak soběstačná, jako byla před vstupem do Evropské unie. Při výrobě zemědělských produktů například. Je to například ty skoty, prasata, Kára Samková, Alternativa, alternativa pro Českou akce. republiku 2017. No, tak když byste dovolil, pane Sládku, tak zase, zase chvilku já. Z otázek, které jste nám poslali, pane redaktore, a kterých je sedm, máme za sebou dvě a čas je prakticky vyčerpán. To nebyly otázky, paní Samková, to byly okruhy. Dobře, okruhy. Jedna z nich se také měla týkat dotací, nebo jeden z těch okruhů by se také měl týkat dotací. A já bych zde chtěla navázat na pana Jedličku a podpořit jej v jeho tvrzení, že dotační politika, speciálně v zemědělství, přinesla České republice naprostou zhoubu. Která je vidět na spotřebitelských cenách na první pohled, na kvalitě potravin na první pohled, a na, obrovské, na obrovských ztrátách českých zemědělců. Dám takový jednoduchý příklad živočišná výroba. Je závislá do určité míry na dotacích a na určité, na určité prostory, na určitou plochu je nutno mít určitý počet dobytka. Jenomže v nastalém suchu prostě ta úživnost té, té země je menší, prostě té trávy tolik nevyroste a tím pádem není možné tolik toho dobytka mít. Ty evropské dotace to vůbec nezajímá. A v momentě, kdy farmáři nesplní ty kvóty na ten dobytek, tak prostě dotace nedostanou. Bez teď, ohledu. Teď prosím, jednou větou, čím to je? Jsou to špatně vyjednané pod vstupy, je podmínky? Je to prostě poruší, poručíme větru dešti a je to tou absolutní odtržeností, samozřejmě způsobenou tou megalom, tím megalomanstvím Evropské unie od těch. Každodenních problémů, ta Evropská unie je absolutně ne, neflexibilní. A není to a tak, že třeba francouzští zemědělci jsou mnohem silnější i v tom umění lobbyingu? Uh, uh, a když si řeknou, vás, tak si prostě řeknou. Uh, prosím vás, vezměte na vědomí, že uh, obnovená francouzská říše, tedy Německo a Francie, má více europoslaneckých hlasů než celá V4. A jestliže my se tady máme nějakým způsobem prolobovávat ke spravedlnosti a k funkčnosti, tak prosím, nehrajme si na demokracii a na funkčnost a na smysluplnost Evropské unie. Té Evropské komisi má každý jeden hlas, francouzi, Němci, nemá, to Češi. Tak, nemá, není to tak, pane Bokorný. Ne? Ne? Je to přímo napsané, že nesmí zastávat... Nezlobte se na mě, pánové, Evropská komise není složena z národních politiků. Jakmile vstoupíte do Evropské komise, jste zavázán zapomenout na to, z jaké země jste přišel, máte povinnost v žádném případě... Věda Jourová musela zapomenout, že je z České republiky. To ano. je chiméra, že Asumti, Eva Jourová ano. je europoslankyní... České za Českou republiku, Evropské tak to vůbec nefunguje. Není, pardon, eurokomisařkou, není. Každý, kdo se stane členem Evropské komise, musí pracovat pro Evropskou unii a je mu zapovězeno v podmínkách té funkce pracovat pro stát ze kterého vzešel. A shodneme se aspoň v tom, že v evropské radě je zástupce alespoň jednoho členského státu. Víte, stát. ale to by se tady Ale to je pane Jiné to, věci. to Je způsob delegování. mrzí, že se tady zabýváme opravdu naprostejma maličkostma, margináliemi. Pan Pospíšil využívá fantasticky jako zkušený politik s panem Tošenovským čas proto, aby odvedl pozornost od jiných ale věcí. Ale vy taky nejste špatný řečník. Tohle otázky, pane kolego, Pánové a dámo, tohle je kompletní to seznam Lisabonské smlouvě, kdy Česká republika si už nesmí rozhodovat sama o svých věcech. Tohle je seznam, ano. to jsou důležitá témata. Já jenom předl- přeložíme rozhlasovým posluchačům, že Matějka, to teď je důležité. Vyndal arch čítající raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sedm smlouvě je to dalších 60 listů formátu A4. Dalších 68 Pane Josef, tohle je důležitý. Všechno Jak velký ostatně... problém? Vy jste, vy jste člověk, který se dílem v zemědělství pohybuje. Jaký problém jsou zemědělské dotace pro české zemědělce? Tak ono je otázka hlavně, jak pro které. Pro které, ano. To je, ale tady si musím uvědomit, a prosím, teď to neberte tak, že bych se snažil hájit v nějakém velkém rozměru evropskou společnou zemědělskou politiku. A jde o to ale, o jaký máme přístup my. A u nás se pořád hovoří o tom, že jsme tady tradičně zástupci velkých zemědělských farem, což je přesně naopak, než vycházejí průzkumy ať už v Evropské unii či v OSN. A samozřejmě, že tady určitá doba byla, kdy by hlavně mohly fungovat velké zemědělské podniky, ale měly víc než 25 let, aby využili takzvané komparativní výhody své velikosti. A nyní to vidíme, že ztrácíme soběstačnost, hlavně teda v živočišné, a vidíme nejenom na krajině tady tyhle ty efekty. To znamená, ty dotace, ať už jsou jak, jakkoliv jsou problematické, jde o přerozdělování peněz, tak jsou určeny pro někoho úplně jiného, než my oficiálně zastupujeme v Evropské unii. Musím se vrátit o tom, že nemáme nikoho nikoho Ve výboru Agri a podobně. To znamená, že tady tohleto téma je za nás bohužel generalizované a je potřeba, aby byl slyšet hlas na nás i menších, kteří chceme se zapojit do toho, aby na naší, na naší půdě se dalo podnikat i dál. Naše vina jsou je například příkladem toho, že to jde, pokud se neděje nic vyloženě špatného i bez dotací. Ale neříkám, neříkám že zase na druhou stranu si musím uvědomit, že třeba cena potravin by šla extrémně nahoru. E, dost lidí by toho zneužilo, dost lidí by bylo vyloženě třeba zase nuceno k tomu, aby zvýšilo ceny. To znamená, tyhle to jsou propojené nádoby a mě jenom musím to uzavřít tím, že mě mrzí, jak jsme reprezentováni jako Česká republika. Zeptám se Evžena Tošenovského z občanské demokratické strany. Je v silách politiků České republiky změnit dotační politiku Evropské unie? Ve prospěch třeba českých zemědělců? Tak jsme, sedíme v radě, která je to, tím orgánem, který se hlavně baví o rozdělení těch finančních prostředků ještě není schválený rozpočet a bude to velmi těžké, všichni vědí, že ten rozpočet letos se bude schvalovat velmi komplikovaně a tím velkým tématem, a to po celou dobu, co jsme členy Evropské unie, velkým tématem je zemědělství. Ten dotační mechanismus skutečně zkomplikoval, velmi znepřehlednil celou situaci v Evropské unii. To, co vy jste říkali pravdu a všichni to vědí, francouzští zemědělci svou silou, Zkrátka prosadili ten, ten dotační mechanismus a celou dobu se vede debata, jestli podporovat menší nebo podporovat větší. Z mého pohledu, jestli už tady tento systém velmi špatný, a nemyslím si, že ho někdo zhodí, jak, jak si nežijeme zase v, v idealistických představách, iluzích. Já jsem přesvědčen, že to má jít spíště menším rozvojovým nevím, proč máme z evropských peněz, proč by měly být podporovány velké podniky, to, co tady zaznělo, už měli dost času se vyrovnat tomu celému prostředí. Čili ti, co jsou startující, mělo by to jít stejně tak, protože zemědělství není jenom zemědělství a produkce, produkce potravin jako takových, ale je to i údržba krajiny, venkova a s tím související. A toto záleží na nás, jak my si to prosadíme, jak najdeme Partnery, kteří mají podobný podobný problém a nepodobně to vidí jako my, je to hlavně úlohou, počínaje premiérem a končí ministry. Ten parlament už to dostává vlastně v projednané míře. Samozřejmě chodíme všichni nějak lobujeme, ale ten rozhodovací mechanismus, který je. Tak je na té úrovni rady. A jenom jedním slovem, měly by se tedy v budoucnu ty dotace zastropovat, třeba podle velikosti pozemku? Já si myslím, že zastropovat by se měly, protože se ukazuje, že Děkuji. mechanismus jiného způsobu mm. dojednávání nefunguje. Ukazuje se, že skutečně. Říká Zontošenovský Tošenovský, poděkoval Badyhra. O slovo se hlásí Joslav Sládek k zemědělským dotacím. Ano, k zemědělským dotacím. Proč se tady pořád chodí jako kolem horké kaše, proč se nenazývají věci pravými jmény, proč se neřekne, jak stoupl majetek předsedy vlády od té doby, co je v politice, proč se neřekne, že většina zemědělských dotací jde k němu, proč se to opisuje nějakými velkými podniky. Já znovu opakuji, co se týká potravin, lidé se přece nedívají na viněty, lidé obcházejí slevové akce a to dělá drtivá část občanů. A jestliže tady sem jdou dotace, tak jdou jenom těm, kteří to naprosto nepotřebují. Takže nazývejme už věci, ale ne tady vždycky jenom, to tam je. Jenom, stop, jenom, to, co, co když stop. jsou tady dvě parlamentní strany, tak já musím zopakovat to, co tady možná v tom halasu zaniklo. To, co dělají tyto strany, ta parlamentní devítka z Mordoru, to, co vykládají, že to je opozice, tak to je má stejnou účinnost, jako kdyby se Jalovice připouštěla vykastrovaným volem. Nic tak jste to, pane Sládku, nic. tak jste to řekl. Tak, Jan Mondrouš, nevolím CZ. Já, pokud bych měl reagovat, tak musím souhlasit s panem doktorem nebo s panem Tušenovským o tom, že podle mě vždycky je lepší, když dáme dotaci někomu nebo s, s 50 milionovou dotaci 50 lidem, protože ta pravděpodobnost, že 25 z nich uspěje, je daleko větší, než když je dáme jednomu člověku a ten prostě s těma 50 miliony zmizí. Tak to prostě je. Takže naším nějakým způsobem zájemným je taky samozřejmě to plošnější rozdělení mezi ty malý a střední podniky. A abych tady ještě zareagoval a ukončil to téma z hlediska dvojí kvality potravin. Paní Samková, v době, kdy u nás vyvrchala ta kampaň a zvýšení cen másla před dvěma lety ve výši 50-60 korun za máslo, tak v Německu stálo úplně to stejný euro 29. Takže z hlediska tohohle bych nestrašil jakoby občany ohledně Evropské unie. Na druhou stranu musím pochválit pana Pospíšila, že stanci vzal toto téma. Nicméně otázka je, co dělali pět let předtím, když už pět let v tom Evropském parlamentu jsou. Jan Mondrouš, nevolím CZ. Vít jedlička, svobodní, liberland, radostné Česko, odejdeme bez placení. Zemědělské dotace, myslím... když už chcete odcházet bez placení, je to vaše téma? My proč my tam to heslo máme takový? Protože v roce 2024 se Česká republika stane čistými pláci. To znamená, žádné dotace nám nebudou přicházet. Naopak, český, nebo žádný dotace větší, než my tam pošleme peněz, nám nepřijdou. Naopak, český daňoví poplatníci dokonce budou dotovat francouzský farmáře. Dovedete si představit tu bizarní situaci, kdy český daňový poplatník musí odvízt DPH, musí odvízt potřební daň na to, aby nějaký francouzský babiš mohl dostat svoji dotaci na svoji megafarmu někde ve Francii. A to je, to, to je přesně ta situace, do kterými my se ženeme. Možná, že když Velká Británie vystoupí, tak se do té situace dostaneme ještě podstatně dřív. Takže takový ten argument, že my nějaký peníze čerpáme, úplně odpadne. Ale ještě jednou bych připomněl, že naše náklady, byrokratické náklady spojeným s členstvím v Evropské unii, to jsou ty náklady, o kterých se nikdo nebaví, dosáhly 2500 miliard od našeho vstupu do Evropské unie. Prostě pro mě, je pro zdroj nás enormně čísel, drahá. Zdroj to enormně drahé. Samotná čísel. Evropská komise. Prostě Byrokratické náklady členství v EU se asi dosahují 4 HDP. Můžete tomu, nemusím to věřit, ne, můžete samozřejmě skočit na náš web, jdeme bezplacení.cz, kde je to ozdrojované ze třech zdrojů s Evropský komisou. To jsou to jejich samotné výpočty a je to bizarní. Znova, oni sami počítají, že náklady spojený s hraničníma kontrolama a s tím, že nebyl jednotný trh, byly podstatně nižší než náklady, které Evropská unie vytvořila, překážky a byrokracie, kterou sami vytvořili. Být jedlička, Svobodní, Liberland, Radostné Česko, odejdeme bezplacení. Jiří pospíšil. No, je v silách, já podívám, protože nevím, co citujete, tohle nejsou oficiální data Eurostatu, jo, to je opravdu koukám přes vám tak Evropské to, no, komise. Každá Evropská komise tuhle studii dělá, můžete si ji najít, dokonce no. i v češtině. Tak teď dovolte, abych na to tady reagoval. My také podporujeme zastropování dotací, protože obecně má platit princip, že evropské peníze mají pomáhat malým a středním, ať už je to zemědělství, do podpora malých a středních podniků. Je opravdu absurdní, že premiér České republiky, miliardář, bere peníze, které platí německý a francouzský daňový poplatník. A kouká na to stejně podivně, jako vy uvádíte ten příklad, který tady nevím, kdy má nastat, protože o tom, jak bude vypadat zemědělská politika evropská za 10 let, o tom se budou velké debaty. To znamená, nestrašte lidi, že budeme platit na francouzské farmáře, když takové věci jsou vůbec rozhodnuté. Nedebatuje České se České o nich, aby jsme si rozuměli. No. Čistá pozice České republiky, to znamená, budeme odvádět čistě víc peněz, než kolik znám přijde na Agrofert a podobný jiný podniky. Pane tohle, v zásadě ještě není pořádně jasné. Nikdo neví, jak bude padat rozpočet po Brexitu, až odejde Británie, to jsou otevřené věci. Teď Tím nám, nás máte příští, uklidnit, jako, že příští, to není jasné. No, není to domluvené, no jasně, to, Samkova, vy říkáte fakta, která nejsou fakty. Na příští, Každá, promiňte, sládí, na příští fiskální být, období roky 2020, promiňte, měli, tady, promiňte 2021 2027, pro dalších 8 let pro dalších, jsem to, pro další 8 let přijde do České republiky 20 miliard euro. Budou to peníze, které přijdou do České republiky, navíc na strukturální fondy. A co bude dál, pak to další období, to zkrátka prosím, nikdo neví. Tak já myslím, uh, pane doktore, že vám někdo slovo neomeze, vy tady povídáte... Já teda, uh, uh, teda promiňte, do pane doktore Sládku, já se slovo, vám chvílnými slovo, snažím omezit ZD. slovo tedy, ale Užujte. myslím si, že uh, pane, pro dobro pane téhle kolego, debaty... jestli někdo hájí lidská práva a svobodu, Tak v závěru právu, další to debaty Českého rozhlasu to Plus a Evropa, Radiožurnálu jsme svědky toho, že pokud někde nějaká pravidla nejsou dodržována, tak je to třeba v téhle debatě Českého rozhlasu Plus a Radiožurnálu, Mohl chodit za volíčky, ale já barv, jsem chodil, kibára, pan redaktor, vůbec ale tam... hosty byly Klára Samková, alternativa pro Českou republiku, to šenost, trvo, šelost, důle, občanská odejde, demokratická ještě strana, Josef Balihra, strana soukromníků České republiky a nezávislý. František Matějka, strana nezávislosti České republiky, být jedlička, svobodní, liberland a radostné Česko, odejdeme do Jiří Pospíšil, starostové s regionálními partnery a TOP 09. Děkuji za pozvání. Jan Vondrouš, nevolím CZ. Já děkuji za pozvání. A Miroslav Sládek, Združení pro republiku, republikánská strana Československa, Miroslava Sládka. Toho prostoru mohlo být víc. Teda. Toho prostoru by mohlo být víc, kdyby čas byl nafukovací, blíží se 16. hodina a v 16 hodin uslyšíte na radiožurnálu a Českém rozhlase plus další zprávy. Jan Pokorný děkuje za pozornost a přeje dobrý poslech u programu obou zmíněných stanic.